Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Wolfenstein The New World. No a skončili jsme teda u tady tyhle obrovský zřícení, to jsme samozřejmě udělali my, tou super zbraní, co jsme vlastně sehnali. A můžeme jít dál. O, co to? Co to, kruci? Lol, viděli jste to? No to je jedno. Jo, to máme, aspoň můžeme, počet, co to bylo, to byly nože. A možná bych se mi sebral. tak si nejsem jistý, jestli to bylo napsané. Pick up, jo, to se hodí, i když to stejně nebudem potřebovat. A jo, tohle. Možná to ještě ta kudla byla, ale... Nevím, kde. Ups, tu nikdo není. No každopádně, ale nevíme úplně přesně, kde se má jít. Co to kruci? Že by se mělo jít tudy, má? No, možný to je. Když se podíváme na mapu. No zkusíme to tady, tohle cesto. Nevíme, kam se dostaneme, jestli se má jít tudy, má. Tak, půjdeme vrchem nebo spodem? Ne, zkusíme to vrchem. Tak, zatím to je tajný. Zatím to je tajný. Co jsme to vzali? Oh, to se mi líbí. Jo, super ostřelovačku. Tamhle to pravděpodobně bude nějaký retard. Kruci. Tak, počkej, já tamhle vidím, teda, jo, dobrý. No a vezmeme si teda tu ostřelovačku. Tak, tamhle je jeden. Oh. Dobrý, minul jsem, no ale ty hlavy. No, už jich to je čím dál víc. No, to nebude asi dobrá volba. Tak, vezmeme si normálně útočnou pušku a někam si zalezem. Tak, to je helmička, to je cool. Půjdeme tady. Nás totiž nic nemůže zabít. To jsou nějaký... O, co to tam je? Přepneme, myslím, ty granáty. Tak, dostaneš jednu dávku tady z tohle. To je docela dobrý, že oni vlastně nás nemůžou tady skrze tohle střelit, takže... To jsme složili, myslím, že rád vzal tu zbraň. Tak. A vidím, že jak extra nás to nepoškozuje. Chtěl jsem říct, nepoškozuje, ale co jsme teďka dostali za damage, tak jako... No, ještě je tady, to je ještě aspoň něco. Kruci, co to dopr... jsme na 70, ne, jsme na 80. Dobrý, no tak asi lepší to bude tím vrchem, vylezem tady, počkat. Jsem něco tady viděl, nebo? No to je jedno. Tak. Teďka, jestli tam oni jsou, tak bychom je mohli překvapit. Jak on tam pobíhá úplně tak v klidu, že jo, pohoda. Jop, hlava. Tak, dobrý, jedna. Druhá. Tak ještě tady tenhle. No a teďka bychom si mohli vzít tamto akorát, že to je dost těžký a pomalu se s ním chodí. Ale, ještě by tu mohla být přece nějaká ta lékárnička, nebo už tu vážně jsou, je to všechno prázdný. To máme plno tam toho. Ne, a to vypadá fakt, že to je... Není to prázdný. Já se podívám ještě, jestli to... No, rozhodně to tu ještě není prázdný. To si vyplatí hledat tady za těma sedadlama. To vypadá, jak kdyby tu pašovali munici v tom. A to bych si mohl vzít, ale... On se nedostane. No, to je jedno. Já si aspoň vezmu tohle. Zase tak pomalý to s tím není. Vypadá to, že tu nikdo.
Je tu prázdno. Heh, ale to je jedno, že se nebudem potřebovat. There, the London Nautical Railway wagon. Inside, Death's Head's chief research scientist bound for the moon. Well, I'm coming for you, Nazi fucking spaceman. No. Heh, jenže jak tečka. Bok počkat, já možná tadyhle. O! Dobrý. Pro jistotu. Ma. Tady je taková lékárna. O! Tak, je tu ještě něco, kromě munice a tak dále. O! Tady nechcem spadnout. Broku máme plno, abychom mohli... Co to? A tamhle je tamhle nějaký upgrade, vidím. Tak, si vezmeme. Aha. Wow. Asi tady už nemůžeme nějak blíz... No, půjdeme dále. Tak, jenže... O, počkat, ale... Jo, my tu půjdeme... Tak jak to tu teď bude? Když to nemůžeme vyskočit? Řekne mi to. Ty bogo, ale... Jak se tady máme dostat? Tuto mají nebo ne? Počkat. A jo, možná tady. S pomocí tohle, ale to vypadá, že se tam nedostanem. No, tam se asi nedostanem. Kruci. Zkusíme jednou cestu. My se máme dostat tamhle. No což by znamenalo, že musíme jít tady, hle, a ty doprava. Jo. Yeah. Tak, dobrý, vezmeme si asi útočnou pušku, protože... Co jiného tady brát? Tak. Prořežeme tohle. Dobrý, nikdo tam není. Heh, ale docela jo, docela rychle se to postupuje. Tak si vezmem. Nepotřebujeme. Wow. Ups, radši to nepůjdem. Tak. Vezmeme si. Už nás někdo viděl. Ha. Jestli jo, tak už ne. Tak už je vážně po nich. Co to tu lítalo? Oh. Ne. Jen to ne. Ne, doufám, že to je nerozbitný tady. Tak, dobrý, ale aspoň tohle. Já teďka by se hodila... Ale ne, no tak to moje muška. Počkej, ne, oni neklesnou, oni nepadnou na jednu ránu. To je škoda. Budeme muset dávat headshoty. Opět nábojů. Mhm, jasný. Co to? Mhm. Radši ho nebudeme používat, budeme se normální tady tuhle útočnou pušku. Ledaže tady budeme pálit tím laserem, no. Jsme dostali teda ten nějaký upgrade, já si oberu. Nebudeme pálit laserem, budeme pálit tím, ale... Tak. Už nám došla energie, musíme si dobít. Tak, což není extrémně dlouhá doba, to trvání tady tohle, ale...
Ale no tak jich tam ale zase je. Co to měl někdo raketomet? A tohle jako mělo být co? Další extrémní dobrá raketa. Tak. Jo, jich tam vylízá čím dál víc. Co to? Ještě že mám pořád 100 života. To jsme jako chránění. Myslím, že je tak v pohodě. Sakra, ale já nic nevidím. Který kripl má tu? Jo, to je on možná. Aj, vyšlo nám. Tak si zase dobijeme. Já nevím, se nechce vypotřebovat úplně tak munice, protože... Na co? No, tak ten je dole. No, tam se ještě někdo snaží utéct. O tom teda silně pochybuju, ale dobrý, snaha tam nějaká byla. Dobijeme tam, můžeme jít dál. Si tohle prozatím nechám, protože uvidíme, co nás ještě... Co to na nás ještě čeká. Ty textury, sakra, oni vždycky... No to nepotřebujeme. Oni se vždycky až tak po půl sekundě, čtvrt sekundě donačtou. To je vážně... New Order prostě má vlastně takovou chybu, že... Ty textury to... Se nechcou nějak donačit vždycky. Hned. A zaž není úplně dobrý to... Sakra to překousnu do Wolfenstein, protože Wolfenstein... To vůbec nic. Co to? Ups. Aj, došlo nám to. No, paráda. Tak, vezmeme si klasický útočnou pušku. Oni tak to vážně nemůžou dostat. Dobře, můžou. Beru zpátky. Beru si, radši si dojdu pro něco lepšího. Wow, co má lepší palebnou sílu. Já to nevyskáču. Problém na světě. Ne. Přece to musí dát nějak vylízt, že jo. Dobře, tak možná ne. Co to? No, tak budeme muset pálit granátama. Já mám akorát, že tam je taková debilní mlha, že já nic nevidím. Nebo spíš ten kouř mlha. Ne. Je dole? Není, teď už jo. Což já ho nesundal. Ty, no tak tohle, to je fakt moc. A jen tak málo života? No, tak to nevím, jak uděláme. Ale když se budeme... Není to někde kapsle, nebo spíš lékárnička, protože... No ale, kruci. No. Takže zase tam na tu druhou stranu musím dělat nějak dostat, že jo. Prosím, jak na mě najdu na té munice. Dobrý. Paráda. Opravdu nice. No, tak tady jsme asi chcípli, protože... No, jasný. No. Ještě ne. Tak kdo to pálí, ale ne, já to nechci. Ne. Určitě tady se možná dá nějak dostat někde.
to přežiju to. Jo, sice se ztrátama, ale přežil. Heh. Tak. Akorát, že pořád nevidím, no, to bude problém, maličko. Prosím, potřebuji stovku. Dobrý. Tak. A jasný. Wow, akorát šat. Já ho dostal. A ještě tady je. Tady je ještě ta lékárna. Zdravý kruc. Tak si beru. Má výborně to další. Další tucet tady těchhle sraček. To jsme to moc nestihli dneska. Dobrý. Ups. Heh, už jsem si říkal. Že se to vzali? A... Proč ne, jestli to někdo bude. Docela pomalu se s tím jde, ale... Jaký problém? Heh. Je to pé rozdrky. Jo, jsem to já. No tak s tímhle je to sranda. Tak, máme všechno. Snad jo. Tak. Na kopře si máme teďka střílet. O! Tam vidím dalšího drona vlevo. Ne, pořád. On je tam ten creeper. Jo, jenže, jo, tady se má, fajn, akorát by se stačilo někdy podívat. Kruci. Tak jo. A hele. Dobrý, to by ho mohla zastavit, ne? Ups, tak asi ne, nenechali jsme tu někde lékárnu. No, něco takového tam je, ale... dostat se tam, tak to bude krapet problém. To nevím, jestli stihnem. Tak ještě. Ty vůbec tyhle ty seky. Toho mi nedělejte. O, teď jsme na dobrý pozici, teď jsme hodně na dobrý pozici. Jak to uděláme? Ne, tohle jsme dobře vymysleli. No ale ty si... Tak tohle. OK, jsem zpátky a už vidíme, že máme problémy. Je, něco jsem... Zapl nahrávání. No a to půjde. Tady se budeme kryt a... To by mohlo znamenat to, že nás nemůžou sejmout. Tohle toho může přežít, už přepadl, přes zábradlí, že jsem konec.
stále odolnější a odolnější, nebo mi to jenom tak připadá. A munice čím dál více ubíjí. Ano, tam vidíme další lékárnu. Co to kruci? Ne, no sakra, ne, ne. Tak dobrý. Sice jsme na 60%. Vylez poza toho barelu. Sejmuli jsme všechny. Já teda upřímně doufám, že jo. A radši se budeme mít na pozoru. Tak. Jo, tady by se dalo normálně jako projít, ale... Jestli tak to ještě skočí pro tohle, tak. Já jsem to viděl dobrý. Cože, no, ale ne, proč zase tohle? Půlka hlavy. Je tam skočit? Žádný problém. Zaujmu své postavení. Tak budete vůbec na co střílet? A jo, věřím, že jo. Tak, ale nechce padnout. Tak, ještě tamhle. Proč on nez... Ne, tak to se nejde. Jasný. Oddělal jsem ruce od tady tyhle ty obrovský super... A ty jsi jako v klinu, jo? Dobré. No asi mi to chcípne, ale jsme uložení, což je hlavní. Tak, každopádně to už bude pro tento díl tak vše. Takže jestli se vám tady tenhle díl líbil, tak bych byl moc rád, kdybyste dali like. V případě zanechali na mém kanále odběr. Nějaký ten pěkný komentář taky mě potěší a to už bude pro tento díl tak vše. Tak lidi, čaute.